Vítám vás u sledování Opavského expresu, který hned v úvodu zrekapituluje, jak si stojí cestovní ruch poznamenaný koronavirovou krizí. Impozantní podívanou nabídla exhibice skokanů o tyči v centru města. Také jsme ji pro vás zaznamenali. A nakonec pozvánka na rozhlednu, která připomíná vojenské opevnění. Zdá se, že koronavirem zkoušený turistický ruch přece jen přes léto ožil. Mnoho lidí totiž na místo zahraniční dovolené volila pobyt v tuzemsku a návštěvu zdejších pamětihodností. Na Opavsku turisté často míří na dva zdejší zámky v Raduni a v Hradci nad Moravicí a také do Arboreta v Novém Dvoře. Během loňské sezóny dorazilo do turistické oblasti Opavské Slezsko odhadem 250 000 návštěvníků. Polovina se jich tady i ubytovala. Hoteliéři se radovali z 10% nárůstu hostů. Tento rok mohl posunout čísla ještě výš. Kvůli protikoronavirovým opatřením ale jaro zůstalo bez turistů. Teď se konečně začíná situace vylepšovat. Nejprve se návštěvníci odvážili do venkovních areálů, třeba do novodvorského arboreta. Co se týče těch letních měsíců, tak už evidujeme v návštěvnosti turistických atrakcí vlastně téměř totožnou návštěvnost v tom stejném období, jako z minulém roce. Velmi dobře si vedou zámky. Od konce května jsou mnohdy v obležení návštěvníků. Hradec nad Moravicí navštívilo v červenci 14 000 lidí, což je o 3 000 více než ve stejný čas v loni. Návštěvnost se zvedla také na zámku v Raduni. Přišlo tam přes 5 000 návštěvníků. V letošním červenci jsme měli o 1300 návštěvníků více než v loňském a to už loňský byl rekordní. Do Opavy přijíždějí turisté především za historickými stavbami v centru města. Zajímá je také expozice Slezského zemského muzea nebo výstavy v obecním domě. I tady ale letos dorazilo méně lidí než dřív. Pokles samozřejmě nějaký máme, nicméně není tak rapidní, jak jsme si mysleli. Ten pokles je v rámci pár procent. Většina návštěvníků často přijíždí pouze na jeden den. A tak ztráty budou muset dohánět také restaurace a ubytovací zařízení. V Opavě zvažují, že upustí od vybírání poplatku za pobyt, který byl zavedený od letošního roku a činí 21 korun za den. Budeme řešit ještě poplatky ubytovací, jestli náhodou nerozhodneme, že bychom tyto poplatky stáhli a nemuseli se skutečně v letošním roce hradit. On to sice nehradí provozovatel jako takový, hradí to ten turista nebo ten ubytovaný, nicméně je to další zátěž. Návštěvníky do Opavy by mohl přilákat také multižánrový festival Bezručova Opava, který tradičně ozdobí zářijové dny. Studenti ateliéru grafiky Ostravské univerzity vystavují své diplomové a bakalářské práce v Domě umění. V rámci své absolventské zkoušky je pak také museli před komisí veřejně obhájit. 13 studentů, kteří dokončují bakalářský či magisterský program, dostalo možnost představit své práce v prostorách Domu umění. V atriu a ambitu sami instalovali své osobité výtvarné cykly, kterými ukončují studium ateliéru grafiky Ostravské univerzity. Hlavná myšlenka té moje práce bylo vlastně poukázat na to, že i když jsme možná že navonok všichni trošku jiní, tak v také té své podstatě jsme možná že všichni rovnaký. Jsem vytvářel jakousi vizuální změnu identity jedné holky, která do té doby neměla žádné tetování a já jsem jí v průběhu tohle roku v podstatě celou potetoval. Studenti si museli ve výstavním prostoru najít vhodné místo a také způsob, jak zde své dílo umístit. Kompetence není jenom v tom vytvořit umělecké dílo, ale být schopen to dílo na veřejnosti odprezentovat. Obhajoby tvůrčího záměru pak probíhaly přímo na místě a byly veřejné. Původně to mělo být už v květnu. Kvůli koronaviru se ale zkouška posunula o 3 měsíce. S ateliérem grafiky Fakulty umění Ostravské univerzity spolupracujeme pravidelně, vlastně a letos už podruhé jsme jim umožnili vlastně vystavovat v našich prostorách a zároveň obhajit studentské práce. Studentské diplomové a bakalářské práce budou vystaveny pouze do 23. srpna. Cestující na trati mezi železničními stanicemi Opava Východ a Ostrava Svinov musí počítat od 20. srpna s 2měsíční výlukou, a to kvůli výstavbě opěrné zdi v Jilešovicích a úpravě zabezpečovacího zařízení. Venkovní výstava připomíná 125 let od otevření budovy, ve které sídlí Slezské zemské muzeum. Panely zdůrazňují, že budova stojí na místě Opavského zámku. Uvidíte zde fotografie z konce druhé světové války, které zachytily ničivou sílu leteckých pum. A seznámíte se s fakty o poslední rekonstrukci.
Opavě si jel poslední závod skokového poháru před finálem. Vítězkou velké ceny Opavy se s čistým kontem stala parkouristka Sára Vinglárková na koni Oscar de Fontaine. Její účast ve velkém finále, které se pojede v září v Hořovicích, ale zatím jistá není. Jediným známým finalistou je pouze Jan Štětina. Atletický cirkus, tak se jmenuje exhibiční závod ve skoku o tyči, který už po 14. mohli příznivci atletiky sledovat přímo v centru Opavy. Přestože Dolní náměstí nemá ideální parametry, podařilo se tady postavit 45 metrů dlouhou dřevěnou rozběhovou dráhu. Atletický cirkus, tak se jmenuje pravidelné letní zápolení skokanů o tyči, které už po 14. mohli příznivci atletiky sledovat přímo v centru Opavy. Přestože Dolní náměstí nemá ideální parametry, podařilo se tady postavit 45 metrů dlouhou dřevěnou rozběhovou dráhu. V rozběhu je to úplně jiný materiál, prostě je to rychlejší, pružnější. Nechali jsme to z kopce a si myslím, že je to zajímavé, protože je třeba z tréninkový důvod, když ten člověk prostě běží rychleji, že ho to motivuje, má větší rychlost. Lépe se mu skáče. Lidé tak mohli sledovat závodníky zcela zblízka. Jejich výkony na impozantním pozadí historických domů a kostela svatého Vojtěcha byly fascinující. My jsme tady na návštěvě, chodíme tady po městě a tomu se nás zaujalo. Budu se podívat na Honzu Kudličku, jestli teda se hodí rekord a jestli skočí dobře. Ten do Opavy zamířil přímo z plzeňského mistrovství republiky a s 12. titulem v kapse. Odchovanec zdejšího atletického klubu se od roku 2006 účastní exhibice v centru města téměř pravidelně. Zatímco jeho soupeři zdolávali 470 cm, on si ještě rozcvičoval a přihlížel osobnímu rekordu domácího Jakuba Holka. Stačilo to ovšem na třetí místo. Konečně po dlouhých letech, asi 2,5 roku mi trvalo, než jsem něco takového skočil, takže fajn. Nadměru jsem spokojený. Druhý nejlepší v pořadí byl mistr Slovenska Tomáš Krajňák. Když Jan Kudlička nastoupil na 5metrové výšce do soutěže, zůstal na rozběhové dráze sám a mezi 11 skokany o tyči nenašel konkurenci. Jsem rád, že jsem vyhrál, že jsem se mohl podívat domů, protože jsem tady strašně dlouho nebyl a zítra zase mizím. Národní rekordman diváky na náměstí potěšil, když přeskočil laťku ve výšce 530 cm. Dnešním výletníku vám představíme trochu zvláštní rozhlednu. Železobetonová stavba odkazuje na vojenská opevnění budovaná do roku 1938, která měla uchránit státní hranici naší země před nacismem. Rozhledna vyrostla na místě, kde měla být ve 30. letech minulého století vybudována obrovská dělostřelecká tvrz pro tisícovku vojáků. Práce, které probíhaly nejdříve v podzemí, ale zastavila Mnichovská dohoda. A tak bylo pro autora návrhu stavby hned jasné, jak by měla rozhledna na vrchu zvaném Šibenice vypadat, stejně jako nedaleká menší opevnění. Je to stavba, která má vlastně stěnu 20 cm a v ní jsou ještě imitovány příjmy a různé otvory a podobně, takže to muselo být přesně navrženo a přesně technologicky vymyšleno. Obec Těbořice mohla stavbu realizovat díky evropským dotacím. Rozhledna tak doplnila hustou linii bunkrů, která se táhne podél státní hranice. Má to něco do sebe s ohledem na to, že tady všude ty řepíky kolem dokola máme, že tady měly stát ty pevnosti a že to bude opravdu nějakým způsobem poděkování, památka na ty stavitele, řekněme i na to obrané vzepětí té první republiky. Neobvyklá stavba se tyčí do výšky 13 metrů. A přestože to není nic moc, díky rozlehlým rovinám můžete dohlédnout třeba až do Opavy. Za výjimečně dobré viditelnosti jde odtud vidět i hlavní hřeben Beskyd a normálně jdou vidět i Jeseníky. Na tomto hřišti, které napodobuje vojenské cvičiště, si mohou děti vyzkoušet dovednosti, které museli muži v uniformě zvládnout. Je to vojenské hřiště, můžeme tady přeskakovat zdi a šplhat po laně. Naleznete zde také připomínku Jana Kubiše, který po dokončení poddůstojnické školy sloužil v předválečných letech na Opavsku a přímo na tomto místě. Později spolu s dalšími parašutisty spáchal v roce 1942 atentát na říšského protektora Heinricha. Pokud se na rozhlednu Šibenice vydáte, přeji vám, abyste měli krásné počasí a dohlédli co nejdále. Naschledanou.